to znamená oťukávání. Takže jsme se vlastně vytlačovali brusle a jinou část. Přišli na zkoušku z těch cizinců, vlastně dva hráči Pečura, který už je zkušenějším hráčem, a Slovinec Střihni. Máš tank safe, no? Zahrávám. Jak to? To se učí kameru. Tak půjčujeme Ondřeji Havlíčkovi kameru. Kam jdeš, Petře? To je HDčko? Ne, ne, natočkám. Kámo, tak zaplatíš to suši, nebo ne? A vlast to ty? Netoč ho, víš, že kamera přidává suši. Hej, Machi. Hi. What? Jdu. Zemětřesení! Nesmíš si to vzít do sprchy.